život a mučednická smrt svaté ctihodné Panny a mučednice Febronie. Část první. V době, kdy vládl bezbožný císař Diokletian, byl v Římě místodržitelem Silenus, který nenáviděl křesťany a bez milosti je nechával vyvražďovat. Jeho synovcem byl Lysimachos, kterého měl po smrti jeho otce za syna. Lysimachos nebyl takový jako Silenus, jeho strýc. Jednou si dal zavolat svého bratrance a řekl mu: Bratře Prime, ty víš, že můj otec byl helenské víry a v helenství i zemřel, ale má matka zemřela jako křesťanka. Ve svém životě velice dbala o to, aby i já byl křesťanem. Já jsem jim však nebyl ze strachu z císaře a stejně tak i ze strachu ze svého otce. Matčina poslední vůle však byla, abych nikdy nezabil ani jednoho křesťana, ale abych byl Kristův přítel. Nyní vidím, jak můj strýc Silenus, zhoubce křesťanů, je krutě mučí a zabíjí, a proto má duše kvůli nim velmi trpí. Chtěl bych je potají zachraňovat a ty, kteří jsou v okovech, propustit, aby mohli utéci a ukrýt se, kde jen mohou. Dobře, bratře, stojím při tobě. Dohodli se tedy spolu, že budou chránit křesťany. Proto, když uslyšeli o nějakém křesťanském chrámu nebo klášteru, posílali tam potají poselství a oznamovali jim příchod mučitelů s radou, aby se skryli. Také vojákům, svým přívržencům, Primus nařídil, aby křesťany nevydávali na muky. A kromě toho, aby zajaté propouštěli, aby mohli utéci. Jednoho dne se strýc Silenus vydal do města Sivapol, aby tam hubil křesťany. Obyvatelé tohoto města se však o tom dozvěděli. A proto mnoho křesťanů, včetně kněží a kleriků, opustili město a ukryli se kde kdo mohl. Také sám biskup odešel z města a ukrýval se. V tom městě byl i ženský klášter, v němž žilo 50 sester. Jejich matka představená se jmenovala Vriena. I sestry tohoto kláštera se dozvěděly o nebezpečí. Přišli tedy k matce představené a řekli jí: Matko naše, co budeme dělat? Hle, bezbožní mučitelé se blíží k městu a všichni křesťané utíkají, protože se bojí muk. A co vy myslíte? Co byste chtěli? Přikaž i nám, matko, abychom se rychle ukryli. A tak se zachráníme. Ještě ani nezačala bitva a už myslíte na útěk. Ještě ani nebyla příležitost k hrdinství a už jste přemoženi. Ne, děti moje, prosím vás, nepodléhejte zbabělosti, ale hrdinsky se postavme. Zemřeme za Krista, který zemřel za nás, abychom s ním žili na věky. V těch dnech jedna ze sester, 20letá Febronia, onemocnila. Sestra Etéria proto řekla sestrám: Vím, že to kvůli Febronii nám naše matka nedovoluje odsud odejít a ukrýt se. Kvůli jediné Febronii nás chce všechny zahubit. Říkám vám, pojďme k ní a já sama za nás všechny řeknu,
co je třeba. Když to sestry uslyšely, jedny souhlasily s jejím rozhodnutím, ale jiné se protivily. Nakonec se však všechny podřídily a přišly k matce představené. Ta prohlédla Eterin záměr a řekla jí. Proč jsi přišla, sestro? Žádáme tě, matko, abys nám přikázala, abychom utekli před nebezpečím, které se blíží. Což pak sebe považujeme za lepší, než je biskup, kněži a všichni věřící? Měla bys, matko, pamatovat na to, že jsou mezi námi mladá děvčata, o něž je třeba se bát kvůli bezbožným vojákům. Ještě i toho je třeba se obávat, abychom i my starší, když nebudeme schopni vytrpět krutá muka, nepřinesli oběť démonům a nezahubili své duše. Pokud souhlasíš, nařiď nám, abychom i nemocnou sestru Febronii vzali sebou, odešli odsud a ukryli se. Febronie to uslyšela a řekla. Jako je živ můj Kristus, jemuž jsem se zasnoubila a jemuž jsem zasvětila svou duši. Neodejdu z tohoto města, ať zde zemřu a zde budu i pochována. Eterie, podívej se, jak svou zlou radou mateš sestry. Vidíš, že já v tomto vinu nenesu. Každá z nás, ať si vybere, co chce a co považuje za dobré a potřebné. Tehdy se všechny sestry ze strachu před katy, kteří se už přibližovali, rozloučili s matkou představenou Vrienou i s Febronií a s pláčem vyšli z kláštera, bijíce se v hruď. Když matka představená Vriena uviděla opuštěný klášter, vešla do chrámu, padla na zem, naříkala a hořce plakala. Stařičká sestra Tomaida, její zástupkyně, ji v pláči potěšovala slovy. Prosím vás, matko, schopte se. Bůh je dost mocný, aby změnil utrpení v radost. Vždyť kdo z těch, kteří uvěřili pánu, byl zahanben? Ano, sestro má, Tomaido, je to tak. Ale co mám dělat s Febronií? Kde ji ukryt? A jak uchránit? Ten, který křísí mrtvé, má moc posílit i Febronii a sám ji uchránit před barbary, aby zůstala nedotčenou. Když se tak vzájemně povzbudili na duchu, šli společně za Febronii. Tomaida jí řekla. Dítě, Febronie, hle, nastal čas hrdinského skutku. Pokud tě bezbožní mučitelé začnou svádět úlisnými slovy, zlatem, stříbrem, drahými oděvy nebo jinými pokušeními tohoto marného světa, dávej pozor, aby ses jim nepoddala a nepřišla o odměnu za své předešlé úsilí. Dávej pozor, aby se ti ďábel nevysmál, aby ses nestala potěšením pro modly. Věz, že není nic cennějšího než panenství. Za něž tě čeká velká odměna. Tvůj ženich je nesmrtelný a dává věčný život těm, kteří ho milují.
starej se o to, sestro má Febronie, abys jej byla hodna uzřít. Vždyť jemu jsi zasvětila svou duši. Dej si pozor, mé dítě, aby ses neodvrátila od svatého křtu a slibu, který si Kristu složila. Neboť strašným se zjeví v ten den, kdy usedne na trůnu své slávy, aby soudil všechny a odplatil každému podle jeho zásluh. Když to Febronie uslyšela, posílila se na duchu a usilovně se připravovala na boj proti ďáblu. Řekla to Majdě. Děkuji vám za tato slova, kterými jste posílili mou víru. Buďte si jisti, pokud bych nechtěla umřít za Krista, mého ženicha, i já bych utekla se sestrami a ukryla se před hrdinstvím mučednictví. Ale protože Krista miluji a jemu jsem zasnoubila svou duši i své tělo, odvažuji se jít k němu cestou mučednictví, pokud mě on sám uzná za hodnou trpět a zemřít pro jeho jméno. Ceruško má, Febronie, vzpomeň si na mučedníky, kteří před tebou mužně a slavně trpěli za Krista a přijali od něj vítězný věnec. Byli to nejen muži, ale i ženy a děti. Vzpomeň si na Lívii i Leonidu, dvě sestry, které statečně položili za pána své duše. Lívii stěli hlavu mečem a Leonidu hodili do ohně. Obě dvě společně vešly do komnat nebeského ženicha. Vzpomeň si na 12leté děvče Eutropii, kterou mučili společně s její matkou. Neobdivovala jsi vždy její poslušnost a trpělivost, když jí soudce sněl okovy a chtěl jí střelami zastrašit, aby začala utíkat. Tehdy ona uslyšet svou matku, která jí řekla: Dítě mé, Eutropie, neutíkej. Zůstala statečně stát, jako nepohnutelný sloup, dokud jí střelami neprobodali k smrti. Tak odevzdala svého ducha pánu. Těmito slovy a ještě mnoha dalšími se povzbuzovali k věrnosti pánu Ježíši. Když nastalo ráno a slunce rozlilo svou zář po krajině, ve městě najednou nastal zmatek a bylo slyšet veliký hluk, neboť Silénus a Lysimachos s vojáky už vtáhli do Sivapolu. Vojáci zajeli mnoho křesťanů a vsadili je do vězení. Někdo z Helénů řekl Silénovi o ženském klášteře. Tam, na kraji města, je dům plný mladých i starých žen, jimž nazarecký popletl mysl. To místo je o to nebezpečnější, že se z něho šíří nebezpečné křesťanské učení, zvláště mezi ženami a dívkami. Ty pak odmítají poslušnost svým manželům a otcům a nechtějí s nimi uctívat naše bohy. Dokonce mají tu drzost, že je čárami zatahují mezi křesťany. Když to Silénus uslyšel, křiknul: Okamžitě sem všechny přiveďte v poutech! Vojáci tedy šli, obklíčili klášter, sekerami rozbili dveře a jako divá zvěř vtrhli dovnitř.
jako první uchopili Vrienu a chtěli ji zabít mečem. Když to však uviděla Febronie, padla vojákům k nohám se slovy. Prosím vás, mne zabijte jako první, abych nemusela hledět na smrt mé matky představené. Když to Febronie řekla, přistoupil k ní Primus, starší mezi vojáky. Rozlobil se na vojáky, vyhnal je z kláštera a Vrieně řekl. Kde jsou ostatní sestry, které byly v tomto klášteře? Ze strachu před vámi všechny utekly. Lépe by bylo, kdybyste byli i vy utekli s nimi. Ale i dnes můžete utéci, kam chcete. Daruji vám milost. Když to řekl, vyšel z kláštera a vojáky vyvedl za sebou. Když vešel do prétoria k Lysimachovi, ten se jej zeptal. Zda je pravda všechno to, co jsme o tom klášteře slyšeli? Pravda. Všechny řeholnice, které byly v tomto klášteře, utekly. Kromě dvou starších a jedné mladé sestry. Musím ti ale povědět něco divného a nepochopitelného. Ta mladá sestra, kterou jsem viděl, je nesmírně odvážná. Její tvář jakoby zářila. A kdyby nebyla bídná a chudá, skutečně bych ji považoval za hodnou, aby se stala tvou ženou. Pokud nechci přestoupit přikázání mé matky, abych neproléval krev křesťanů a zachránil je, jak bych mohl být svůdcem některých z Kristových nevěst? Něco takového nikdy neudělám, ale prosím tě, vyveď je z kláštera a někde je schovej, aby nepadly do krutých rukou mého strýce Silena. Když se tak mezi sebou domlouvali, jeden zlý voják, který byl také s Primem v klášteře, uslyšel jejich rozhovor. Běžel ke katovi křesťanů Silénovi a všechno mu řekl. Silénus se velice rozlobil. Poslal nejkrutější z vojáků a nařídil, aby Febronii přivedli před soud. Ti šli, z krutosti ji zajali. Na šíji ji vložili těžké řetězy a vlekli ji z kláštera. Vrijena i Tomaida prosili vojáky, aby i je vzali na muka. Báli se totiž, aby se bez nich Febronie nelekla muk. Přesto je však nevzali. Tehdy Vrijena se slzami řekla. Ach, mé dítě, Febronie, dnes odcházíš na mučednickou smrt. Věz, že nebeský ženich bude přihlížet tvému utrpení a zástupy andělů už drží pro tebe připravený věnec vítězství. Pokud vytrváš statečně až do konce, nelituj svého těla, když je uvidíš rozdrásané ranami. Neboj se, muk, ta trvaj krátce. A pak tě čeká věčná sláva. Já budu v klášteře čekat na zprávu o tobě. Mé dítě, toužím uslyšet dobré zprávy. Kéž mi přinesou tu radostnou zvěst, že Febronie zemřela za Krista mučednickou smrtí. Věřím Pánu, má matko, Duch svatý, který dal sílu být svědky našeho Pána Ježíše Krista, tolika bratrům a sestrám, kéž posilní i mě. Vím, že i v křehkém lidském těle může působit nadlidskou sílu a vytrvalost. Vy se modlete za mě, prosím, abych odvážně kráčela vstříc boji, jenž je přede mnou. Jako je živý Bůh, Febronie, má sestro,
i já půjdu za tebou. Obleču se do světského oděvu, stanu uprostřed zástupu a budu přihlížet tvému hrdinskému skutku. Prosím vás, mé matky, dejte mi na cestu své požehnání a pomodlete se za mne. Pane Ježíši Kriste, ty ses zjevil své otrokyni Tekle v čase jejího utrpení. Zjev se i nyní své pokorné otrokyni Febrony v čase jejího hrdinského svědectví a z výsosti ji neviditelně posilni, aby se i skrze ní oslavilo tvé svaté jméno. Když se tak Vriena pomodlila, propustila ji. Vojáci Febrony ji vzali a vedli ji ke katovi Silénovi. Vriena chvíli doprovázela svou milovanou sestru a pak se se slzami v očích vrátila do kláštera, plakala a naříkala. Padla na zem v chrámu vzlikajíc a modlila se k Bohu za Febrony. Tomaida nechala plačící Vrienu v chrámu, oblékla na sebe šaty světských žen a pospíchala na soud za Febrony. O zajetí Febronie se doslechla i mladá kněžna Jeria, vdova, která se v klášteře obrátila od pohanství ke Kristu. Vzala sebou mnoho otroků a otrokyň a pospíchala také na místo soudu. Dohnala tak mnoho žen, které se scházely. Doběhla po cestě také Tomaidu a když ji poznala, přidala se k ní.